Dobrý den, milí přátelé. Tímto krátkým videem bych vás chtěla pozvat na můj terapeutický seminář, který se uskuteční 7.10.2023 v mém centru světloterapie v Hranicích na Moravě. Tento seminář je určen všem lidem, kteří chtějí nějakým způsobem zásadně změnit svůj život. Aby mohli změnit svůj život, já tvrdím, musí změnit sami sebe. Jelikož vše, co máme uvnitř, se zrcadlí v našem životě vlastně v té vnější realitě. Tudíž pokud chceme ve svém životě najít opravdu nějaké naplnění, citové naplnění či vztahové naplnění, tak je důležité, aby jsme samozřejmě šli nejprve k sobě a pochopili, že dobrý vztah budeme mít vždy až tehdy, pokud budeme mít dobrý vztah sami k sobě. A tak je to i s ostatními věcmi v životě, ať je to třeba naplnění v té pracovní oblasti nebo získání té hojnosti v tom životě, nabití té stability, peněz, anebo získání nějakých úžasných příležitostí v životě. Tudíž pokud chceme, abychom v té vnější realitě prožívali a získávali vlastně tu hojnost, je důležité, aby jsme posílili svou vlastní sebehodnotu. Tak to cítím i ohledně zdraví, tudíž když člověk nějakým způsobem strádá emočně, citově, není v pořádku, nemůže být v pořádku ani jeho vnitřní energie a tím pádem ani jeho zdraví. Já jsem přesvědčena o tom, že pokud člověk ale začne jinak přemýšlet, začne měnit své staré vzorce myšlení a chování, které nám zasadili naši předkové, to znamená naši rodiče, a vychovali nás v nějaké spíš službě a nějaké mentální rovině ve smyslu zavděčit se ostatním, pracovat pro druhé a postavit svůj život jen na těch druhých lidech okolo nás, ať je to rodina, přátelé nebo pracovní oblast, určitě nenajdou ty nejdůležitější hodnoty v životě, a to je sebeláska a sebehodnota. Na tomto semináři bych vás chtěla naučit, jak změnit tyto vzorce ve své hlavě, nastavit své myšlení jinak, abyste svým myšlením a chováním začínali do svého srdce zasévat jiné emocionální nastavení a tím začali do svého života přitahovat i změny, které vás v budoucnu přivedou k té naprosté sebelásce a sebehodnotě. A věřím, že z ní budete mít především vy obrovskou radost. Pokud vás tyto témata oslovují a máte opravdu v těchto oblastech nějaký handicap či problém, nedaří se vám v něm, tak se podívejte na mé stránky www.světloterapie.cz, kde k tomuto semináři najdete více informací. Po případě, pokud se rozhodnete, že byste chtěli na tento seminář přijet a zúčastnit se ho, klidně volejte na mé číslo 739 01 8866 či pište SMS zprávu, já se vám zpětně ozvu a domluvíme všechny zbývající detaily. Pokud budete cokoliv potřebovat, ještě vyjasním a upřesním. Mějte se moc krásně a budu se těšit na setkání. S láskou, Mirka.